OK, borci, tohle z toho video se musíme podívat spolu. Navštívili jsme nejhorší McDonald's, který se nachází v Chebu. Já jsem z Chebu, takže se na to podíváme společně. Podíváme se na to Zdravíme všechny společně. milovníky dobrého jídla a pití a vítáme vás u dalšího videa na kanále Jdeme žrát. Jsem tady já, je tady Káťa, je tady Kuba, Lucka Já jsem z a Chebu, vyrazili takže jsme, mě to přátelé, hodně zajímá, do jak Chebu. Do dopadne Chebu, jsme v náš Chebu, protože jsem to McDonald's. sliboval, protože jste chtěli vidět, jak ve skutečnosti vypadá nejhorší McDonald's na internetu nebo v České republice podle recenzí na internetu. A ten je tady v Chebu. Sice jste nedali těch 10 000 lajků, ale 9 400 si myslím, To je že tady nový je fér. McDonald. A spousta z vás mě prosila, ať už to natočím. A dneska máme docela pěkný počasí, tak jsme si tady s Kubou a s holkama udělali výlet do tohohle krásného města. A teď sedíme v Já autě jsem na z Chebu, byl parkovišti jsem tam před asi dvakrát McDáčem a za a chviličku se tam nějak půjdeme mi něco to objednat, nepřišlo protože nějaký jsem se snažil, aby to zvláštní. bylo anonymní. Schovám se za automatem a něco tam naťukám a pak uvidíme, jestli to bude dobrý. Nějak mi to nepřišlo, že by tam bylo nějaký horší jídlo. Přišlo mi to úplně normální McDonald's. Přišlo mi to úplně v pohodě. Byl jsem tam asi dvakrát nebo třikrát a doteď jsem nevěděl, že je to nejhorší McDonald's. To je pro mě Nebo novinka. špatný, jestli je to skutečně nejhorší mekáč v republice, anebo ne. Pokud se vám dnešní video bude líbit, tak to určitě nezapomeňte hodit like a jdeme na to. A takhle vypadá ten mekáč zvenku a my si tam půjdeme objednat. Tak si jdeme objednat, sice tady jsou manažeři a mám takový pocit, že si nás všimli, ale doufám, že se mi to jenom zdá. Každopádně holky chtěly nějaký zmrzliny. A já jsem přemýšlel, že objednáme asi ode všeho trošku, ať pochopíme, jak to tady skutečně vypadá. Chtěla KitKat a karamel, že jo, Lucka? Ano. Potvrdíme. Objednáme Big Maciny, protože to je klasika, která se úplně jednoduše může pokazit. Kč, Jo, já vám děkuju, objednávání dopadlo přátelé, úspěšně. za Vypadá zdražování, to, že v Chebu se nic jsem dá si i objednat v neobjednal. McDonaldu. Dobře, když je to na kameru, tak já přispěju teda 20 korun ještě na dům Ronalda McDonalda, tak je to 600 pade rovnej. A zaplatíme a necháme si to přinést samozřejmě. Protože ne, kámo, já jsem dal ne, děkuji. Ach jo, tak si to nenecháme přinést. A teď teda, je to číslo 38, výdej 2, a čas objednávky je tady 16:29. Takže schválně počkáme, kdy nám to jídlo přinesou, protože nejčastěji si lidi stěžovali, že jim to trvá hrozně dlouho. Není tu moc lidí dneska, takže počkáme a uvidíme. Tak přátelé, je to neuvěřitelné, trvalo to asi 3 minuty a Kuba už je tady s naší objednávkou. Musím říct, že Ano. 3 lidi se mě po cestě zeptali, jestli s tím nechci pomoct. To jsem Fakt, nikdy jo. nezažil a musím Ježiš. chep jakoby pochválit tímto. Jakoby. To je dobře, tady jsou hodní lidi. Dokonce mu chtěli pomoct i s jídlem. Tady jsou hodní lidi. Možná mu to chtěli sníst, ale snad ne. Nevím, jestli to je kvůli tomu, že ví, anebo že jsou tak milí tady. Je to hezký kraj, já to mám rád tady. Já si myslím, že je to fakt jako, že ten Mikáš tady pomlouvali. A Taky že zlepšili. přesně tak. A že oni si řekli, že tohle si prostě nemůžeme dovolit, aby náš mekáč takhle lidi nehezky zmiňovali na internetech. Každopádně mám teď fakt obrovskou objednávku, už připravenou, jak vidíte. Točím to na širokouhlý objektiv, tak snad to je dobře vidět. Jde to A dobře vidět, my jde to dobře vidět, kamaráde. Dal bych si všechno z toho. Asi bych to hned sežral všechno. s Kubou asi vyzkoušíme rovnou, co? Co, Kubo, máš hlad? Nemám hlad, ale Ale vyzkoušíme to, samozřejmě. Řeknu ti, Kubo, jak jsme byli po cestě v KFC. Jeli jsme totiž do Chebu, ještě předtím jsme měli nějaký mini výlet na vietnamskou tržnici Dragon, protože Kuba ji hrozně chválil, že před 10 lety vypadala skvěle. Tak po cestě sem jsme, nebo po cestě do Chebu celkově jsme zajeli do KFCčka, protože holky dostaly chuť na kávu a Kuba si myslel, že to je mekáč. Tak jsme zajeli do KFCčka, objednali jsme si tam dva shakey a dvě kávy a čekali jsme tam asi 40 minut, doslova. 30-40 minut, no. 30-40 minut. Byl tam nával, samozřejmě dneska tady takový nával. Kde byli? Ve Varech nebo kde? Nával není, ale v životě jsem nedostal v mekáči takhle velkou objednávku za 3 minuty. Já taky ne. To byly doslova 3 minuty. No, možná 2,5. Možná
že jsme se měli přijít s nějakýma, nevím, falešnýma vousama. Možná by to pak vypadalo jinak. Každopádně, to jsou jenom polemizace, půjďme vyzkoušet to jídlo a zjistit, jak chutná. Káťo, vzal jsem ti kolu a sobě jsem vzal ice tea-čko. Tohle je kola. Děkuji. Tohle je ice tea-čko a tohle je papírový brčko. Je to příjemně studený. Zkusíme rychle hranolky. Ty jsi už tolik užrala, nebo to byla menší porce? Ne, to jsem užrala. Protože ta druhá porce, tady, jestli se podíváte, ta je jako větší, no, ta je hodně solidní. Nestyď se, já vím, že máš hlad. Myslím to, že přátelé, jsou čerství. Přátelé, doufáme, že teď jíte taky něco dobrého. Pokud jo, tak vám přejeme dobrou chuť. My si jdeme udělat test čerstvosti. To byl nejhorší test čerstvosti na světě. Takže normální, v Chebu je to normální, není tady žádně nic podezřelýho, to vypadá, že to není nejhorší mekáč v Čechách. V pohodě úplně, úplně v pohodě, naprosto v pohodě. To já nemůžu, to není možný. Dobrý, nejlepší mekáč v republice. To bude, no, premiová. Pobočka. No. To bude mít to 50 Kč dražší všechno. Limited edition. Totálně. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Ruším? Je to všechno pořádku? Ne, všechno v pořádku, děkujeme vám. Super. Spokojní. Všechno spokojený. Ano. Zatím ano. Zatím ano. Děkujeme vám. Děkujeme vám. Nevím, jestli je to náhoda, stejná jako příprava. To jsem nevěděl, že v Mekáči za tebou přijde manažerka a zeptá se, jestli je všechno v pořádku. To se mi snad v životě nestalo, aby za mnou někdo přišel a zeptal se, jestli je všechno v pořádku. Vydávky za 3 minuty, ale zatímco tady chvilku sedíme, tak už se tady jednoho páru asi 6x zeptali, jestli je všechno v pořádku. Teď se přišli zeptat i nás, jestli je to v pořádku. Zatím je to v pořádku? Je to v pořádku? Zatím je to v pořádku, ale nikdy jsem se s tím nesetkal. Sem chodím do práce, tady kousek za rohem pracuju. Tady kousek, kdybyste šli okolo, tak tam pracuju. A sem můžu chodit na obědy, ale ještě jsem tam zatím ani jednou nebyl. Chodím do pekařský, to je kousek vedle. Tam by se měl zajít podívat, do pekařský. Tam mají sice jenom obědový menu, ale určitě by ho to zaujalo. Hodně mekáček už byl a nikdy. Nikdo se mě neptal, jestli to bylo dobrý. Hele, buďme k sobě upřímní. Samozřejmě, že nás poznali. Samozřejmě, že se tak často nejspíš neptá, jestli je všechno v pořádku, protože všechno je v pořádku samozřejmě. Ale dalo se to čekat. Jo, jako počítal jsem s tím, že když sem přijdeme, tak to bude asi lepší než obyčejně. Proto točím taky doma a objednávám anonymně. Ale každopádně tady máš svůj nejlepší asi cheeseburger v životě, co budeš mít. Ale ne. Reklama. To je za hru. Já si dám dvojitý cheeseburger, můj nejoblíbenější burger z Mekáče. A vypadá moc pěkně, jak vidíte. Dvě masa, dva sýry, kečup, dvě okurky. Tvůj taky vypadá v pohodě. Já mám taky okurku, takže jsem spokojený. Nezapomněli na okurku. Nezapomněli. Tak to pojďme ochutná. Ideálka, řekl bych. Úplně v pohodě. Lepší to být nemohlo. Asi dokonce ne, no. Toho kečupu přesně, tak je, tam je víc, možná víc než obvykle. Ale na druhou stranu, abych jim nekřivděl, tak oni nedávno změnili ty bulky a změnili recepturu, že těch omáček přidávají víc, takže možná je to tím. Ale double cheeseburger úplně v pohodě. Přál bych si, aby to takhle skutečně vypadalo vždycky. A věřil bych, že pak by těch spokojených... Úplně v pohodě. Chebský Mekáč prošel podle mě. ...zákazníků bylo mnohem víc. Ještě jsem si objednal jejich sezónní burger Maestro Fresh Beef, který teda vypadá víc než slušně, řekl bych. Tady se na to můžete podívat. Na to bych mohl zajít, to si asi dám někdy. Možná zítra si zajdu na Maestro Fresh Beef. Nevím, jak moc je to vidět. Mám tady bulku s různýma semínkama. Tohle to byla asi nějaká paprika. A ty můžeš ochutnat svůj mezi tím mini whistler, který jsi objednal. Pojďme se v rychlosti ještě podívat na ten burger. Je tady obrovská spousta rukoli.
obrovská spousta cibule, omáčka, tři plátky rajčete. Nejsem si jistý, asi víc mám rád. Nejsem si jistý, jestli to tam mělo být takhle. Dole máme spoustu omáčky a dva velký plátky okurky a sýr a tlustý masíčko. Ukaž ještě, co máš ty. To vypadá dobře, tenhle burger. Zpátky, Denis, je super. Já mám tady klasickýho mini twistra. Ano. Dying Light bude za chviličku. Jdem sýr, dokonce jde to ochutná. Takhle velký maso jsem v životě neměl. Ale tohle je klasický, to je normální strip. No, ale vždycky mám takový flej. Jo, jakože si nemyslím, že zrovna strips by ti připravovali nějak special. Třeba měli nějaký jako lepší závoz asi, možná. Tohle je hodně zajímavý burger. Za prvý je tam velký šťavnatý maso, který je jako rozhodně lepší než ty klasický. To jsou třeba v Big Macu a tak. Je tady obrovská spousta zeleniny, která to fakt jako vylepšuje. Pak je to takový čerstvý, svěží burger a zajímavá je tohle ta omáčka, která je něco mezi sladkokyselou, pepřovou, curry, nevím, jak bych ji nazval. To nějaká... Takže dopadlo dobře. Chebský mekáč dopadl dobře, to mi stačí jako hodnocení. Takže teď vám vyskočí název té omáčky, ale je zajímavá. A hlavně docela dobře ladí s tou zeleninou a se vším tím ostatním. Takže burgerík docela solidní. Chceš ochutnat, Káťo? Nemáš hlad? Mám shake. Máš shake? Hele, burger je fajn. Ještě tady máme poslední asi na kontrolu. To je Big Mac. A na ten se podíváme, protože u toho to složení je vždycky kontrolní. Tak když se podíváte, nahoře máme cibulku, maso, obrovskou spoustu, jak vidíte, salátku, dva plátky okurky. Nemá tam být ještě sýr na tom, na každém. Maso, sýr a zase salát. Chceš? Když mám dost. Vy mě tak štvete, jak jste přejezený. Nikdy s vámi už nepůjdem do restaurace před recenzí. Jdem to ochutná. Teď to snad ani nemusím nějak komentovat, prostě ideálně připravený Big Mac. No super, takže to dopadlo dobře všechno. Na to říct, přátelé, je tady spousta zeleniny, spousta toho salátku, absolutně ideální množství omáčky asi. A všechno připravený tak akorát. Takže pojďme si to nějak shrnout. 100% asi můžu říct, že když ty čekají, tak to umí udělat dobře. Takže pokud se náhodou dívá někdo z Mekáče a třeba je to motivuje, tak vaši zaměstnanci tady v Hebu to skutečně umí dělat dobře. Jak jste mohli vidět, prakticky každý jídlo, který jsme si objednali, bylo připravený dokonale. Ta rychlost byla taky dokonalá. Samozřejmě, jak jsem říkal, no super, všechno dopadlo dobře. Určitě to hraje taky nějakou roli. Je možný, že jak je tohle pobočka novější, tak že se už zaměstnanci zaučili trošku líp, ale jde to. Jak vidíte, tak to jde, takže třeba kdybyste víc... To ošmatáváš špinavými rukama, ať si dej. Trošku víc snažili a všichni by byli spokojení. Každopádně, samozřejmě je jasný, že to, jak to vypadá... Jo, chápu, jak to myslíš. ...podle mě, aspoň podle těch komentářů, co jsme viděli. Ale máme velkou naději, že chebská pobočka se někdy stane tou nejlepší v České republice. Budu jim 100% držet palce. Chceš něco dodat tady k tomu? Já jsem chtěl jenom totiž říct, že pokud by to nebyl standard ve všech mekáčích po celé České republice, tak jsme vysmátí. To je za borce, jdeme žrát. Ani to zdražení by nás nemrzelo. Ale já jsem připravený asi platit větší částku za dobré jídlo. Když dostanu prostě ten dobrý servis, když dostanu dobrý teplý jídlo, když ho dostanu včas, když se tě přijde... Pátky, Míšo, super. Řádku, tak proč ne? A ještě mi chtěli pomoct tím, takže. Ještě chtěli pomoct, takže kdyby to takhle vypadalo vždycky, tak je to perfektní a držíme palce, ať to tak skutečně vypadá vždycky a ve všech. To by se viděl, chebský mekáč. Já jsem chutnat svůj taštičku, moc krát děkuji všem, kdo se dneska díval, pokud se vám dnešní video líbí, určitě hoďte like, sdílejte všude možně, protože další na řadě KFCčko, nejhorší. To je seriózní dobra, Dobře, to mi stačilo. Viděli jsme spoustu chebského mekáče, já myslím, že dopadl dobře, já myslím, že nedopadl nejhůř v republice, já myslím, že dopadl jako jeden z nejlepších. Takže super, to mi stačí.